úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s Pětkou nejhledanějších Čechů na světě, mezi kterými nechybí František Procházka. V médiích popisovaný jako zloděj století, kterému se podařila krádež více než 540 milionů korun, když pracoval jako zaměstnanec v bezpečnostní službě. Za pomoci kompliců běžnou dodávku upravil tak, aby připomínala firemní vůz používaný k převozu peněz. Do ní peníze přeházel a pak v klidu dokončil svůj pracovní den. Poté už se ale nikde neobjevil. Od roku 2004 se hledá i prodavačka žen Terezie Horvátová, která neměla slitování s dvěma nezletilými dívkami. Zorganizovala jejich únos a následný prodej k prostituci. Jednu z dívek prodala za 2000 korun, druhou už prodat nestihla. Policie dívky vrátila rodičům. Horvátová přitom byla odsouzená ke 2 letům, do vězení ale nenastoupila. Údajně je v Anglii, ale je možné i to, že se pořád ukrývá v Česku. Ďáblice z nebes. Anna Katrinčáková pracovala na poště a podvodem získala nejprve 332 tisíc korun. Poté společně s dalšími dvěma komplici v květnu 1978 pod pohruškou použití výbušnin donutila posádku letadla ČSA na lince Praha-Brno odklonit letadlo do Frankfurtu nad Mohanem. Od té doby ji už v Česku nikdo neviděl. I my pohřešujeme nějaký ty lidi. Jasně, že ty, kteří by si rádi užívali další našlapaný do dvou minutovky. Jestli nechcete, abyste o ně přišli, nezapomeňte dát odběr tohohle kanálu se zvonkem. A když už u toho budete, mrkněte i na náš nový kanál do dvou minut plus, kde mimo jiného rozebíráme třeba ty největší český podvody. Teď už Norbert Kionka, hledaný kvůli své drogové trestné činnosti. Před úřady se skrývá od roku 2016. Pohybuje se především v České republice, Polsku a Německu. Používá padělané doklady, je ozbrojený a nebezpečný, i protože má vojenský výcvik. Elektromaniak Eva Kořínková je hledaná už od roku 1999. Chtěla vzít život sama sobě i svým dětem. Ty se zrovna koupali ve vaně, když zapojila do zásuvky kabel od kulmy na vlasy a odstřihla jeho konec s tím, že kabel pod napětím chtěla do vany vhodit. Naštěstí ale došlo ke zkratu a dál už zasáhl ex-manžel. Žena se na čas ukrývala v Holandsku, dnes ale není jasné, kde je. To je všechno, příště zase s něčím veselejším, adios amigos, čus.